FC Hradec Králové, Hejdyba, E1. Jestli se tyto si majitele byl, takže mrkněte si, jestli máte na své plotéru 49. Pokud ano, jo, výborně, tak super. Pánové, pojďte se mnou. Tak a půjdeme tam na rohrací plochy, dneska totiž nebudeme kopat na branku. Tak pánové, bude takový adrenalin, budeme kopat do kufru auta. Balonem. Tak tyto nohy, Rapid, ten z vás, který se ze třech pokusů trhí nejvícekrát do kufru, dostane půjčenou na víkend novou 30. Miroslav, pojďme na to, první pokus. Je tam. Tak, jako máte druhý pokus. Teď to nevyšlo. To je rozpěch. To je jak na penaltu. Je tam. Takže... Boty obuvej. Pan Miroslav získává poukázku na půjčení vozu Hyundai i30 na víkend. Všechno tam je popsáno, je to od autocentrály. Tak, Libore, vy... Tak, ještě bychom předali ceny ostatním a potom děláme fotku. Takže ještě, Libore, máme tam na výběr, můžete si vybrat. Tady Stašek. Vy jste totiž skončil druhý. Takže, druhá cena, ano. Tak, ta je tady dána. Takže tam je ta polší Staška. Jinak budou vyvedení ze stadionu, samozřejmě celý prostor je monitorován policií České republiky. A případní viníci jakéhokoliv poškození stadionu budou dohledáni a bude proti ním samozřejmě provedeno ošetření a řízení policií České republiky. Pohledně na ty bude věcky, ale tam vás chcete stát. Ještě jednou žádáme fanoušky Hradce Králové, aby nepoškozovali zařízení kolem stadionu RFK OKD Karviná a nezaložovali ohně. Jak to uhaste? Продолжение следует...